Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Aha. Co tady bude dělat? Nic. Protože tady teď půjde už nějak postraný, protože tady to je nafoukaný postava, ne? A nebo je to nafoukaný spíš od levý strany. To si dělají prděl, ty vole, ne? Čuráci, tady se dá 1,80 v tom. Nemo, jsou postraný, jo? To je prostě... No, tady mě včeru, když tady modrý to fotka. No. To mi řekni proč? Ale dobře, tak je nefám hodně pomalu. No lidi jsou posraný, no. To já nevím, proč jedou 50, ty vole. No, že první jede 50, no. Si to stihneš. Víš jo. To fakt jede tady. Tak někdo poprosil značku, jo? Ty vole, další koko, ty vole! No tak jeď, ty vole! Ty vole, ty seš pako, ty vole! Ty vole, tak jeď do piče, kurva! Ty vole! Ty vole! Tak jsi normální! Šurák, ty vole! Hej! Ne, stůj! Tak jste piči! Ty vole! Já nemůžu brzdit, krávy, skurvený! Ty vole! Kundy! Píči! Hele, koč... Koukej, já tu kočku! Vidíš to? A elektrika začne srat. Kurva, jeď už do prdele, ty vole! Už mě fakt sereš. Tam je pravý blinker a vysmahni. A blinker nemáš? Nemá, no, blinker! To... No, to trvalo. Pičo, nákladák. Pičo, ty vole, jít návěsem. No a je to vole, no vidíš. No zde vidím. Ne, jak to je... Kurva! Píča! To nevidíš? No neviděl jsem jí. Já prděl na ty vole. Teď máte čas tady kouřit, ale na tom kruháči s míchem to byla paráda. Ty bude schválně. Co jako? Já nekouřím a vapuju, kdyby něco. No použíš ho za něho věc, se dá. Že ono podle vyhlášky máš povinnost dopouštět. Jasný, že jo, když bliká, tak jo. Vše ti poděkovat. Ježišmarja, hopsal i benzín. Pak mě nasral. Ty vogu, jaký hopšu prášok. Ježiš, takže to hnedka ukládej, to jsi nikdy nedělal tu školu, ne? Já
koko, ten čokl, blbe. No a jede auto, ne? Asi můžu co? No. Co si myslíš, jako tady postaví blbě? Tak se jí debil, ty vole, nebo co? Tyhle? Tak se jí debil, ty vole, nebo co? Je zima. Jo. Kam mám takových minus 7, minus 8. Co bude jako? No právě. Myslím, že to je patník, ale ne, to je bunda, pěkná. Se chválí jako.